Přijde-li na zeleninu, nic se nevyrovná čerstvému klasu kukuřice. Každý student vám řekne, že sterilovanou kukuřici dostanete v jakékoliv školní jídelně. Každého, kdo má chuť se poučit, jistě zaujme její rychlá cesta od klasu do konzervy. V historii lidstva se objevily různé způsoby uchování potravin – uzení, mražení, sušení a solení. Na počátku 19. století Nicolas Alper postavil závod na výrobu potravin v hermeticky uzavřených sklenicích, které sterilizoval varem. Sklo však bylo křehké, a tak v roce 1810 Angličan jménem Durant vynalezl plechovku, která se poprvé uplatnila v americké válce o nezávislost. Kukuřice určená ke sterilizaci se sklízí od poloviny srpna do poloviny října. Mezi sklizní a procesem konzervace uběhnou méně než 4 hodiny, aby u prodávaných produktů byla zachována vysoká výživná hodnota. Výrobní proces začíná vykládkou mnoha nákladních vozů těchto rozměrů, které tu ročně sklidí 136 tisíc tun kukuřice určené ke konzervaci. Klasy se přemístí do závodu na tomto dopravníku. Nejdříve musí projít zařízením na oddělení zrna. Stroj vybavený několika protisměrnými válci odstraní listy a vlákna obklopující klas. Během několika vteřin je klas zbaven všech nepotřebných částí. Zde se klasy srovnají, aby je mohlo zpracovat zařízení na oddělení zrna. Zrno se od klasu oddělí ve stroji, jehož nože ho odseknou ve zlomku vteřiny. Každé z těchto zařízení odstraní za hodinu 1,5 tuny zrn. Dvakrát denně jsou stroje zastaveny za účelem kontroly čepelí, vyčištění a nabroušení. Kukuřičné zrno padá doprostřed, zatímco samotné klasy se posunují po straně. Zrno postupuje do rotujícího bubnu, který odstraní veškeré části převyšující velikost zrn. Během zpracování nic nepřichází na zmar. Zbytky kukuřice v podobě listů a prázdných klasů se později použijí jako krmení pro zvířata. Nyní zrno padá do směsi vody a šťávy získané při jeho odsekávání. Tato směs umožňuje přesun zrna tak, aby nedošlo k jeho poškození. V tomto velkém válci probíhá čištění. Velký šroub pomůže pročištěnému zrnu na povrch. Vizuální kontrola zajišťuje kvalitu. Teď už zbývá naplnit kukuřicí tyto konzervy. Tisíce konzerv všech velikostí putují do úseku plnění. K tomu dochází pomocí tohoto rotujícího stroje, který naplní 300 až 450 konzerv za minutu. Zrna, která popadají stranou, se později shromáždí v tomto válci a vrátí na plnící linku. Zde se k nim přidá nálev z vody, soli a cukru. Konzervy jsou pevně zajištěny víčky, proces konzervace však ještě nekončí. Je nutné provést důležité testy. Kvalitu produktů zajišťují laboratorní zkoušky. Nejdříve se kontroluje nepropustnost konzerv a v neposlední řadě i hmotnost a kvalita zrn. Mezitím konzervy pokračují ve své cestě závodem. Zůstává poslední krok – sterilizace. Sterilizace se provádí v této troubě při 121 stupních Celsia a trvá přibližně 6 minut.
To je rozhodující proces, protože zajišťuje spolehlivost produktu, která je zaručena na 18 měsíců. Nyní zbývá ochutnávka vzorků, aby bylo možné určit, zda odpovídá normám kvality. V tomto závodě vyprodukují neuvěřitelných 43 milionů konzerv kukuřice ročně. To je množství, o kterém nemajetní studenti mohou jenom snít.